Dámy a pánové, naším dalším hostem je Daniela Kovářová. Daniela Kovářová u nás byla hostem asi před 7 lety, nebo kdy, že? Před 8. Před 8. To jste byla ministryně v té době, nebo nebyla? Nebo... To bych nezmiňovala. Proč? To už je tak dávno. A byla jste ministryně spravedlnosti? Byla a bylo to fajn a od té doby dělám všechno pro to, aby to byla nějaká etapa mého života, která skončila a abych nebyla zapsaná jenom jako ministr spravedlnosti. Ne, to je pravda, ne, to chápu, píšete hodně knížky, jsem si všim. Ano. A vy píšete takovou dost takovou dobrodružnou literaturu, jsem koukal. Detektivní, teď píšu detektivky. No ne, a koukal takový ty sexuální tam tyhle ty. To je fáma, nikdy jsem nic sexuálního nenapsala. To se tak v médiích někdy povídá, ale pravda to není. Ale já jsem četl takový úryvek z toho. V každé... Jsem dokonce odčet několikrát. Takový, jako bylo to dost sexuální, já nevím, z čeho to bylo, čet jenom ten úryvek. V každé knize najdete 2-3 věty, které jsou o sexu, protože lidi prostě spolu mají sex někdy i v detektivce. Ne, to já, je to pravda. Je, lidi spolu mají velmi často sex. Jestli byste chtěl číst ode mě víc podobných věd, tak je moc nenajdete. To nejsem autor pro vás. Aha, ne, tak já zas tak potom neprahnu. Já spíš si čtu klasiku, ale tak jsem náhodně Zavadil a zaujalo mě to, bylo to zajímavé. A tohle to je vlastně vaše poslední knížka teďko? Já jsem vám ji přinesla, jak se žije padesátka. Děkuju. Jak se žije padesátkám, to je teď jako takový módní slogan padesátky. To je taková náhoda, souvisí to s tím, že já jsem překročila padesátku. Já taky. A... No jo, jenomže 50letý muž... No ale hele, jenom jsem to odevřel, sex jako únavná, byť bohulibá kratochvíle. Mě to prostě neodpářete, já vím. Já vím, ale teď jste ze sebe dělala takovou abatiše a já to tady odemžu, hele. A hned sex jako únavná, byť bohulibá. A mám z toho chutí si to přečíst ještě ke všem. Výborně, to je jedna asi z 30 Ježiš kapitol. Ježišmarja. To se díváte na ty obrázky. Ne. Vzrušení ženy lze úspěšně stimulovat různými mechanickými hračkami. Jako nejlepší se ukazuje Porsche 911. To je krutej sex. To jsou Murphyho zákony pro zralé ženy. To jsem upravila Murphyho zákony, aby se to hodilo do té knihy a měla bych ještě... Promiňte, tak to je slovo ženy. To je slovo ženy a spoluautorem je... Slovo, promiňte, slovo muže. Padesátnice a sex. To je ta kapitola... Je tam jiná kapitola než... Je tam kapitola třeba o jídle. To je taky fajn. To je na konci asi. Na konci je kapitola o smrti. Jo. Tak to je dobrý, ale... Já teda koukám, a tady, když chce žena vládnout, musí předstírat, že dělá to, co chce muž. To je Balzac, citace. No tak já myslím, že zase tak úplně procudnělý to nebude, ale nic proti tomu, máte pravdu. A není to jenom pro ženy, je to i pro muže, protože muži v životě padesátnic hrají roli. Oni se mi tam ti muži pořád cpali do té knihy. Ne, ale já měl dlouho pocit, že to vlastně nehraje roli, takže jsou dneska ty předmanželské smlouvy. Dneska mají lidi, viděla jste ty předmanželské smlouvy, vy to musíte znát. To jsou někdy fascikly přece. Viděla, máte pravdu, notáři potvrzují, že jejich počet roste a my advokáti je klientům rozmlouváme. No a co tam třeba je v té předmanželské smlouvě? Když bych si to třeba, kdybychom si to spolu my dva dělali, no tak co byste si tam... jako chtěla frknout do té smlouvy. Já bych nechtěla předmanželskou smlouvu. Já bych na ní trval. To je otázka, k čemu by vám byla? Protože... No, posichrování toho, kdybychom se náhodou rozešli. Pojďme to nasimulovat. Dejme tomu, že jsme o něco mladší, třeba o 40 let. A děláme si spolu předmanželskou smlouvu. Vy jste z toho vašeho prostředí zajištěná, ano. Tak, jak jste teď už. Ano.
já z toho svýho, tak jak jsem teď. Tak, jak a teďko máme první takovou, první dialog o tom, co si tam dáme. Začneme tím, co si tam určitě nedáme a co řada lidí... To začnete vy teda. No, já vám jenom řeknu, že řada klientů se přichází zeptat, že by tam chtěla nějaká ujednání o tom, jaké sankce budou, když mi budete nevěrný. Jaké budou sankce? No, že když mi budete nevěrný za doby manželství, nebo když mi nebudete po vůli, říkají ti tazatelé, takže se v tom manželství něco odehraje. Například, měla jsem klienta, který chtěl do předmanželské smlouvy, že manželka slíbí sex dvakrát týdně. A takhle, když ne, počkejte, tak bude následek. Počkejte. On chtěl do smlouvy, že manželka slíbí sex, ale slíbí. Že bude mu po vůli dvakrát týdně. Že dvakrát týdně vykoná s ním. Ano, ano. Jaksi sexuální. A chtěl tam nějaké sankce, co když nevykoná, takže by mu měla něco buď platit, nebo při rozvodu, když to bude důvod k rozvodu. Aha, čili a kolik tam... chtěl platit za nevykonání? To je akademická debata, to jsou informace třeba z Ameriky, takové případy, ale u nás je to k ničemu. U nás by toto ujednání bylo v rozporu s dobrými mravy, to znamená, my právníci a notáři vám to rozmluvíme, takže to tam u soudu by řekli, to je nesmysl. To tam stejně nedáme. No a kdyby jsme si to my dobrovolně tam napsali a já bych s tím argumentoval u soudu, že se ohledem na to, že jsem neměl ten sex, co jsem měl slíbený, si proto beru tu skříň. Ano. To by jako... To by jako při rozvodu neuznali? Já bych řekl, dluží mě 24 sexuálních jaksi setkání. Jak byste to prokazoval? Já bych mohla tvrdit, sex byl. Prokaž to, že nebyl. Bych řekl, Danuše, nelži. Přísahám, jak byste prokázal, že nebyl sex, nebo že byl sex, nebo že nebyl proto, že nebyl, že například se neodehrál kvůli vaší neschopnosti. Prosím vás, a jak je to dneska s alimentama vůbec? Na děti? No, nebo na manželku? My jsou i na manželku už, jo. Jsem ani nezachytil. No, byli do přijetí nového občanského zákoníku byli i na rozvedenou manželku nebo manžela. Zase z soudních případů získávali to výživné ženy a ne muži. A to už teoreticky je ta možnost zachovaná, ale v praxi se to nedá takřka vysoudit. Takže moment, co všechno se dneska platí v alimentech? Na děti to jasný. Na děti, ano. A tam zase musím rehabilitovat muže. Jo. Ano, protože... Platí je... jako mourovatí. Ne. Většina mužů chce platit na děti. No, jsou hodný, no. Vlastně ano, ale nechce platit ženě do ruky. Té ex-manželce do ruky platí. No, nec. Tak bodej. No. Takže... Moje dnešní rada nezní, milá ženo, běž k soudu a suď se s tím manželem, aby platili jak mourovatý. Moje rada zní, buď s ním, rozejdi se s ním tak, aby ti zůstal jako kamarád, aby ano. ti rád platil, nebo aby se s ním... Aby se s tebou kamarádil. Aby... Když se budete kamarádit s ex-manželkou, tak bude i jednodušší předávání dětí, domluva, no, o dětech. O tom není pochyb. A konec konců, co vám mám povídat, vy to tak máte. No, nebodej to. Já vás dávám za příklad. No, když to děláte dobře. Komu jako? To vykládáte u vás poradně, bo mě tam něco? Říkám, že vlastně by se... Cíl, ke které by rozčilená, naštvaná, nenávidějící manželka měla dojít, by měl být ten, že by byla schopna se svým ex-manželem a jeho manželkou a jeho novou rodinou oslavit Vánoce. No minimálně. Že pak nebudou mít ten problém se stykem na 24. A prosince. První výhodu má, že to platí ten ex-manžel. Čili je to už malej Ježíšek v tomhle. Si dáte dvě porce kapra, on to zaplatí.
Ale vy jste teda příznivec toho, ať se lidi radši dohodnou, ano, aby nemuseli k soudu. To myslím, ano, že je takový elementární základ, který je pravdivý, ale lidi se nechtějí dohodnout. Oni věří v ten soud vždycky jako v nějakou přirozenou instituci, která to rozsekne, ona nemůže přece. Zase, abychom si řekli nějaká čísla, 2/3 lidí se dohodnou. Jo, 2/3 opravdu? Lidí, kteří se rozvádějí, rozcházejí, se jsou buď to rozumní, nebo jeden nestojí o dítě, nebo nestojí o hádky, anebo za pomocí advokátů, soudců a sociálních pracovníků se dohodnou. Takže zůstává jo, jenom... Jo, tak to je docela dobrý. Já si myslím, že je třeba to na takovém plénu v televizi a všude možně říkat, abychom nepadali tom dlob. Já nevěděl, 2/3. A ta 1/3 je velká část těch emocionálně rozčílených v těch prvních 3 letech konfliktu. A i a ta se, řekněme, soudí a časem ten největší spor a konflikt pomine a vztahy se uklidní. A zůstává tak 5% patologických, psychopatických, hádavých a zarputilých lidí. A ti dojdou až k ústavnímu soudu. A ti zatěžují podle Paretova pravidla, zatěžují advokáty a soudy a k ničemu to nevede a nedosáhnou svého cíle vlastně. No dobře, a vy se specializujete na to rodinné právo? Specializuju. V posledních 7 let dělám výlučně rodinné a dětské věci. A děláte, zastupujete i muže? Zastupuju i muže. Jo? Ano. A stejně tak je přesvědčuju k dohodě a... No ale třeba, jestli je zastupujete v nějakých delikátních věcech, že jo, někdy ta... Žena si usmyslí, že se rozvede a vymyslí si důvod nebo tak a je to třeba jenom takový časový poriv? U nás už není třeba vymýšlet si důvod. Ne. Stačí říct, že nechcete s tím druhým být a rozvedou vás. Že? Hnusné to je, ale zase jsou to ženy, které to říkají výjimečně, jsou to muži, kteří by iniciovali rozvod, ale hlavně problémy nebývají v rozvodovém řízení, ale v tom, které je předchází v tom řízení o dětech. Když lidi nemají děti, tak žádný problém není a soud je rozvede. A když mají děti, tak se ten konflikt přenáší do toho řízení o dětech. A tam se zas nemluví o tom, proč se rozvádějí. No a podle té vaší praxe třeba, proč myslíte, že přicházejí hlavně ty ženy? Protože jsou netrpělivé, protože chtějí, jsou impulzivní, chtějí věci řešit teď, zatímco muži změny nechtějí a to opravdu už musí ta situace vykulminovat do nějakého hrozného stádia. A protože si ty ženy neuvědomí, že na tom budou hůř. A to si myslím, že je nevýhoda současné doby, která ženám říká, nelíbí se ti něco, tak mu to řekni. Ano, to se zdůrazňuje. Nelíbí se ti něco, žádný příkoří, žádný umenčování. To je všechno špatně. Jo, opravdu. Myslím si, že tady ten obecný tlak a ten je špatně, protože ženám neříká, vyčkej, promysli si to, představ si, jak budeš žít, co budeš dělat, z jakých financí budeš platit ten život. No, oni vám řeknou, že to je taková vychytralost materiální, ona chce štěstí, okamžitě pocit radosti a štěstí. A navždy a pořád. A navždy a pořád. No a hledá ho, no a pak, když už je jí přes 50, tak pomalu začne brzdit, protože už jako... Mezi tím taky něco poznám, muž taky. Ale kdybyste srovnala 50-letou ženu a 50-letýho muže? No, já jsem si myslela, že ten problém mají ženy s tou 50-kou, ale když jsem začala psát tu knihu a říkala jsem nějakému kamarádovi, píšu knihu o 50-nicích ženách a ta nebude asi pro tebe, ta je prostě pro nás a o nás, tak řada mužů mi začala říkat, no, kdyby si věděla, co muži v 50. Co je to pro nás za metu, za hrůzu a podobně. Takže možná... A co zmiňovali, nevíte? Strach ze smrti. To ženy nezmiňovaly. Ženy mají problém, že máme vrásky a že nám visí tady někde něco a že si nemůžeme vzpomenout a že se nemůžeme ohnout a podobně. Ale to muži nezmiňovali. Pak strach ze selhání sexuálního. Měli strach tyhle chlapi, jo? Potom strach... Jsou poserové, no dál. Strach ze směšnosti, takže... Ze směšnosti. Z toho, že budou směšní, že se jim někdo bude smát, z toho plyne, že strach muže 50-níka a ženy 50-nice je úplně jiný, takže jsme z Marzu a z Venuše. Není to tak, že by měli pravdu ti genderoví puristé, že jsme jedno plemeno a že je fuk, jaké máme pohlaví. No a prosím vás, jsou nějaký trendy toho vývoje vztahů v Česku v posledních letech? Jsou,
Ty trendy jsou nedobré, bych řekla. Prosím vás, jak to? No, protože ženám říkáme, že se nemusí vdávat, že o sebe nemusí pečovat, že nemusí být krásné, milé, přívětivé. No to bych neřekl, všechny se různě natahujou. A... No jo, ale... Jsou furt v servisu, ale většině. Říkáme jim hlavně buď upřímná. No upřímná, buď... ale všechno má z polystyrénu. Ona je upřímně pěkná. To přijdete a oni mají ty špulidla všude a... Já myslím, že se to vrátí do normálu. Že přijde nějaká společenská změna. Nějaký přerod? No, teď nevím, jestli mám říct, určitě se na to netěším. Cítím, asi všichni v té době žijeme, cítíme. Já si myslím, že i v té vztahové oblasti taky přijde. Ale ta změna je negativní v tom smyslu, že za mého dětství a dospívání muži dobývali ženy. Ano, já to v tom pokračuju. Dneska mám pocit, že mladé ženy loví a honí muže, protože... No, mě divu. Čeho je málo, to se schání, no. Jenomže já mám takovou teorii, já si myslím, že akce vyvolává reakci a že lidi reagují na to... No já to cítím na sobě, já se v noci bojím jít po městě už. Slyším nějaký ševelení, tak se ohlídnu. Ale to možná... Nerad bych přišel domů jako znásilněnej. To naznačuje možná nějakou psychickou poruchu, protože... Myslíte, že by to mohla být stařická? Naše cesty, města, ulice jsou mnohem bezpečnější, než byly před 20, ne to 50 jsou, a 100 lety. Ale ty ženy jak útočej, že jo? Jo, ženy. No se bojím žen. Vy se bojíte žen. No. Tak podívejte, já jsem koukal, ona dneska vám klidně řekne, sexla bych si. Opravdu? Jste neslyšela? Ne, tak já mám zkušenosti s muži většinou. No, a co říkají oni? Já žiju ve světě... zcela jistě v úplně jiném světě, než je tam adekvátní otázka mužská, když žena řekne sexla bych si? Já žiju ve světě plném gentlemanů a báječných ochranitelských mužů. Jste mimo Pražská? Daniela Kovářová!